Byl jsem na Floridě, na 3 neděle jsem odjel pryč, pak jsem se vrátil na Floridu a snažil jsem se nějakým způsobem trénovat nebo se udržovat a čekat, co bude dál a pak jsem si prostě věci zabalil a odjel jsem. Samozřejmě by bylo jednodušší mít něco před sebou a mít motivaci a vědět nějakým způsobem, že se na něco připravuješ, ale i tak jako pro mě to není problém. Jo. A tady v té situaci je důležitá trpělivost. Na druhou stranu, až ta příležitost přijde, protože věřím, že nějaká přijde, jedno kdekoliv, jestli to bude NHL, KHL nebo Česká liga nebo tady nakladně, je úplně jedno, stejně musí být člověk připravený. Jo. Takže dělat si starosti, kde budeš hrát, to si myslím, že je hodně zbytečný, protože něco se stane. Důležitý je, aby až se to stane, aby se byl připravený, aby se nebyl překopený najednou to. Jo. Prostě připravovat se a čekat. Jestliže podepíšu finál, tak tam začínají kempy v půlce září. Jestli budu hrát tady v České lize někde, no tak tady budu dlouhou dobu, no a jestli budu někam jinam v Evropě, no tak budu muset odjet do měsíce. Všechno by záleželo na konkrétních jednáních a určitě by to muselo být spojený nějak s Kladnem, kdybych někam šel, aby z toho měl výhodu klub, protože nesmím zapomenout na klub, který už to až skončím s hokejem, tak nějakým způsobem musí fungovat dál. Takže taky to bude taky rozhodující v mojím rozhodování. Nemyslím si, že bych byl tak špatný, abych tu ligu nemohl hrát, jo. To určitě si nemyslím a ty čísla tomu tak mě neodpovídají, abych byl úplně nejhorší v celý lize, to si nemyslím, ale samozřejmě jako ten věk tam hraje ohromnou roli a jestliže budu na stejný úrovni jako mladý hráč, tak samozřejmě dostane přednost mladý hráč, jo. A s tím já souhlasím, to bych udělal já tady nakladně. Když jsi starší, tak musíš být prostě lepší než ostatní. A já jsem nebyl, tak si ani nestěžuju. Prostě to tak dopadlo, jak to dopadnout mělo. A je to spravedlivý.